Hezký den, dámy a pánové, dnes je pondělí 4. května, mikrofon vás za společnost X-Tray Broker, zdraví Jaroslav Brichta. Nějakou dobu jsme se neslyšeli, naposled to bylo ve čtvrtek ráno, v pátek byl svátek, no a teď nám začíná nový týden, takže si pojďme udělat takovou stručnou rekapitulaci toho, co se v těch posledních pár dnech stalo, mám tady vypsáno. Vypsaných pár poznámek, přičemž jenom taková jedna na úvod. Máme za sebou v podstatě jeden z nejlepších měsíců v historii, kdy nám ty americké indexy rostly, já myslím, nějakých 17-18% v situaci, kdy si procházíme asi největším propadem hospodářským v historii. Duben byl naprosto katastrofální samozřejmě pro celou světovou ekonomiku. Takže jeden z důkazů toho, jak zdá se, že odpojeny částečně jsou ty finanční trhy od té reálné situace, ale samozřejmě finanční trhy nejsou úplně hloupé, oni předvídají to, co bude do budoucna a hlavně reagují na to, co prostě dělají politici a co dělají centrální banky a je zcela evidentní, že ten výpadek, který momentálně pozorujeme na straně té světové ekonomiky, té globální poptávky, do značné míry kompenzují prostě vlády a centrální banky a proto nám ty trhy reagují tak, jak reagují. Prostě ty stimuly jsou obří. A za této situace zdá se, finanční trhy zatím nemají důvod k tomu, aby se propadlo nějaký další 10-20%. Prostě ta podpora je masivní a samozřejmě teď bude záležet na tom, jak rychle se ta světová ekonomika dostane, dokáže vrátit do nějakých normálních kolejí a pokud to bude relativně rychle, tak můžeme mít před sebou velmi silný rok, třeba 2021, ale to jako hodně předbíhám, ale jenom chci zdůraznit, že samozřejmě akciové trhy se snaží předvídat a nereagují na to, co bylo, ale reagují na to, co si myslí investoři, že do budoucna bude a tohle je docela výmluvná záležitost, pokud se podíváme právě třeba na index S&P 500. Takže držíme si ty své solidní zisky, když samozřejmě ten konec, respektive začátek měsíce a konec minulého týdne byl trošku nervózní. Vidíme, že v pátek nám ty indexy zakončili docela pěkný výprodej v Americe, jsme šli na Nasdaqu nějaké 3% dolů, ostatní ty hlavní indexy také šlo nějaký 2,5-3%. V Evropě se obchodovalo pouze v Británii, tam ztráta nějakých 2,3%, no a podíváme-li se dnes ráno na ty futures, tak ta korekce pokračuje. Samozřejmě v Evropě, ty indexy, které byly zavřené, tam ty ztráty jsou dnes mnohem větší, tam se bavíme o nějakých 3%, ale třeba britský index už jenom 0,5% a zhruba 0,5% ztrácejí také indexy ve Spojených státech. Takže ten nervózní sentiment se zatím zdá se drží. Co mě osobně docela zaujalo v pátek během těch výprodejů, tak to byla skutečnost, že třeba takové výnosy americké se v podstatě téměř nehly. Čekal bych, že v momentě, kdy nám akcie klesají o 3%, takže ty výnosy budou také klesat, ale v podstatě vidíte, že v těch posledních dnech ten trh je velmi klidný, velmi stabilní, což zjevně souvisí s tím, že na tom trhu asi nebude moc investorů, kteří nakupují bondy, v podstatě veškeré ty emise momentálně vstřebává, zdá se, americká centrální banka, že ta likvidita tam asi nebude úplně jak velká. Úplně se investorům zřejmě nechce nakupovat za současné situace dluhopisy desetileté, které nesou 60% a proto asi ten relativní klid, který pozorujeme na dluhopisovém trhu v momentě, kdy ty indexy jsou poměrně nervózní. Co se týče nějakých těch nových událostí od toho čtvrtka, tak mám to tak rozdělené, pár poznámek. Ve čtvrtek americká centrální banka rozšířila ten svůj Main Street Lending program i na podniky se zaměstnanci do 15 tisíc a s tržbami do 5 miliard dolarů, to znamená ty limity zvýšila u těch zaměstnanců o 50% a u těch tržeb o 100%, takže zase trošičku více roztahuje ty svá ochranná křídla americký Fed. Ve čtvrtek potom zasedala Evropská centrální banka, tam nebyly žádné velké změny v té měnové politice, ale jedna taková zajímavost, ECB zavedla sérii nových těch LTRO programů, což je poskytování té dlouhodobější likvidity komerčním bankám a s nižším úročením pro banky, že je rovněž určitá pomoc pro bankovní sektor nad rámec už té dřívější pomoci, o které jsme se bavili, to, že by rozvolněny ty pravidla na držbu kapitálu.
No a potom v pátek z toho širšího makra, řekněme, nebo tak Trump se rozpovídal o možnostech dalších cel na Čínu jako potrestání za její, řekněme, zacházení s koronavirem, tak jak nechali koronavirus uniknout z Číny a tak dále. Taky uvažuje o zákazu penzijních fondů investovat v Číně. Takže volby se blíží, Trump samozřejmě hledá nějakého viníka toho, co se děje ve Spojených státech. A je to jedna z těch věcí, která v pátek přispěla samozřejmě k tomu výprodeji na finančních trzích. Prostě finanční trhy mají svých problémů momentálně dost a pokud začne Trump ještě mluvit o nějakých dalších omezování obchodu a tak dále, tak je to věc, která úplně té situaci nepomáhá. Takže to rovněž prostě přispělo k tomu, co se v pátek dělo. No a v pátek potom byl zveřejněn další report týkající se toho počtu těch mašin, které vlastně dělají v Americe ropné vrty, to je ten rig count. No a byli jsme svědky dalšího docela silného propadu a ten počet rigů vlastně se dostává už na nějakých 325, s tím, že samozřejmě víte, jak masivně nám ta čísla začala klesat v těch posledních pár týdnech. Už se v podstatě blížíme těm úrovním, těm minimum z roku 2016, takže samozřejmě to je dobrá zpráva pro ropu, protože, jak už jsem říkal dříve, po tom obrovském propadu poptávky začínáme sledovat to, že se začíná přizpůsobovat také nabídka ve Spojených státech. A do toho teď přichází nějaké první reporty, které signalizují, že by se snad ta poptávka teď někdy mohla začít postupně zvedat. Samozřejmě těžko se asi bude dostávat v Americe na těch 20 milionů, což je ta standardní poptávka Spojených států, ale minimálně prostě se začne trošičku zvedat, což by mohlo ulevit alespoň částečně tlaku na ten další růst zaplnění skladovací kapacity ve Spojených státech. Oni se pravděpodobně zaplní, ale mohou se zaplňovat pomaleji. Ale v každém případě to prostě ten výpadek poptávky, který je stále velmi vysoký, tak bude mít za následek to, že ta produkce ropy ve Spojených státech bude i nadále klesat. Už klesla nějaký milion barelů denně, ten propad bude muset být ještě o něco hlubší. Co se koronaviru týče, tak v pátek americká FDA autorizovala Remdesivir, to znamená, ten už může být využíván ve Spojených státech jako látka účinná proti koronaviru. No a v sobotu jsme se od FDA ještě dostali schválení testů na protilátky na koronavirus. To jsou testy, které vyvinula švýcarská společnost Roche. Společnost uvedla, že už se vlastně zahájila i dodávky do Spojených států, které budou mít nebo měly by být k dispozici koncem května desítky milionů testovacích vzorků. Takže tohle je určitě dobrá zpráva, protože test na protilátky je velmi důležitý pro nějakou normalizaci té situace v té světové ekonomice, protože pokud se začne monitorovat ten počet lidí, kteří koronavirus měli, tak to jsou v podstatě lidi, kteří se můžou volně pohybovat, můžou chodit do práce a samozřejmě čím více lidí takto bude monitorovaných, tak tím lépe pro tu světovou, americkou světovou ekonomiku samozřejmě. Takže ten test na protilátky je v tomto ohledu opravdu velmi důležitou záležitostí a společně samozřejmě s vakcínou je to něco, co se může dost jako ulevit těm obavám z dalšího šíření. Takže tohle je jedna z věcí, která samozřejmě je pozitivní celkově, to téma protilátek, antivirotik, těch testů je něco, co řekněme v tom minulém týdnu dodávalo jakousi důvěru těm finančním trhům. Samozřejmě pokračuje nám také výsledková sezóna, takže pokud jde o korporát, tak už máme za sebou výsledky těch velkých opravdu techů, Amazon, Facebook, Google, Apple. Tam ta čísla byla, řekněme, relativně dobrá, i když samozřejmě řada těch firm prostě nezveřejňovala guidance, třeba Apple svůj guidance nezveřejnil a varují před nějakými těmi následky toho, co bude následovat v tom druhém kvartále.
A potom zreportovali i další společnosti. Třeba co mě zaujalo, tak z těch informací korporátních, tak Shell snížil svou dividendu vlastně poprvé od druhé světové války. Dividenda byla snížena z nějakých 47 centů na 16 centů, takže ta z těch prvních velkých ropných společností, která byla donucena tu dividendu katnout. Ve čtvrtek potom zajímavá informace z Boeingu, který prodal bondy za 25 miliard dolarů. V podstatě jenom pár týdnů po tom, co si půjčil nějakých 14 miliard, takže opravdu ty země, teda země, společnosti v masivních objemech čerpají vlastně hotovost z kapitálových trhů, což je samozřejmě do značné míry způsobeno, nebo to, jak snadno se jim daří prostě získávat hotovost, tak je do značné míry způsobeno tím, co momentálně dělá americká centrální banka. Takže tím by si měli zajistit to, že přežijí ten druhý kvartál, třetí kvartál eventuálně, pokud se začne ta situace normalizovat poté, tak díky tomu, že mají docela solidní objem hotovosti na své bilanci, podobně jsou na to třeba také aerolinky, kterým se podařilo ve velkých objemech zvyšovat hotovost, tak tohle je dobrá zpráva případně pro ty společnosti, ale všechno bude záviset samozřejmě na tom, jak dlouho ten šok z koronaviru bude trvat. Určitě nemůžou přijít většině za současné situace. A co tam máme dál? V pátek Exxon vlastně zveřejnil své hospodářské výsledky a zveřejnil první čtvrtletní ztrátu za 32 let. Takže taky nepříjemné zprávy pro tuhletu obří ropnou společnost. Chevron oznámil další omezování investic jen vlastně 5 týdnů poté, co poprvé snížil výhled pro CapEx, takže další z těch ropných společností, která vlastně nějakým způsobem reaguje. Pátek byl zajímavý protestu. Musk tweetnul, že je Tesla akcí až příliš vysoká, na což v pátek akcie Tesly reagovaly docela výrazným oslabením, kolik to šlo. Nějakých 10%. Takže Musk je asi prvním CEO v historii, který ne že podporuje akcie, ale dává je dolů. Tesla v podstatě během toho pátku umazala nějakých 14 miliard asi z tržní kapitalizace své. Díky Muskovi, a ten asi bude znovu vyšetřován SEC, když, jak se to vezme, proč by měl být vyšetřován, když ty akcie tlačí dolů, ale většinou je to naopak, takže uvidíme, prostě je to Musk, ten Musk faktor v té Tesle prostě hraje značnou roli. No a v sobotu reportovala Berkshire Hathaway své výsledky, ta reportovala v podstatě rekordní ztrátu, která dosahovala nějakých, já mám pocit, 49 miliard dolarů, respektive ty adjusted výsledky byly nějakých 5 miliard, ale když se podíváme na GAAP, to znamená ty, které jsou upraveny, tak tam co 62 miliard ztráta, na jsem říkal 49. 62 miliard ztráta tady vidím, což ale samozřejmě souvisí s tím, jak se přeceňují ty hodnoty těch podílů, které prostě Berkshire drží v některých firmách, takže to není, že by ta firma prodělávala, ale ona to musí v GAAPu reportovat, takže prostě měla ztrátu na těch svých Applech a tak dále, takže proto ta ztráta byla tak vysoká. Pokud se ty indexy odrazily a začaly znovu růst, tak tam budou naopak vysoké zisky. Takže jenom tak pro zajímavost. A samozřejmě v sobotu proběhlo ten tradiční annual meeting Berkshire Hathaway, kde tentokrát byl jenom Buffett s Gregem Abelem. V podstatě v tom sále byli úplně sami, bez diváků kvůli covidu. Co tam asi bylo nejzajímavější, co bylo médií hodně skloňovalo, tak to bylo to, že Buffett prodal vlastně všechny své aerolinky. Buffett vždycky vtipkoval, že má telefonní číslo, na které zavolá, když chce koupit aerolinky, a představí se, že je Warren Buffett a že je aeroholik a oni mu to rozmluví, tak zase to dřív asi nefungovalo, ale teď to začíná možná znovu fungovat a možná mu to s někdo rozmluvil s tím, že ale Buffett samozřejmě uvedl, že ty aerolinky nakupoval za vyšší ceny a s jiným úplně jinou představou o tom, jaký bude ten jaké budou ty tržby, no a díky tomu koronaviru, tak ten výhled pro tržby samozřejmě je úplně jiný a ten svět aerolinek je úplně jiný, a to byl důvod, proč to prodal. Ne, že by
než by byl nějak extra bearish nebo bullish, on prostě neví, co bude s Aroninkama dál, a proto stáhl to rozmizel, protože to nenaplnilo, řekněme, jeho očekávání a pravděpodobně to nenaplní jeho očekávání v těch nacházejících letech, takže docela zajímavá informace. No a to je asi všechno, co jsem tak nějak chtěl. Ještě tady mám k tomu koronaviru vlastně jednu takovou věc, a to jsou ta nová čísla. Když se podíváme, tak celkově už máme 3,5 milionu osob, vlastně, kteří byli nakaženi koronavirem, 248 tisíc obětí, 1 150 000 osob už se uzdravilo. Co je zajímavé, tak v Americe už jsme na nějakých 1,18, přičemž ta čísla v Americe jsou pořád taková, řekněme, hodně stabilní. Vidíme, že ten růst už těch toho celkového počtu případů je jako hodně lineární, není určitě exponenciální, což ale souvisí s tím, že zatímco v New Yorku se ty počty začínají docela stabilizovat, tak v těch ostatních státech stále poměrně rychle narůstají. Takže ten efekt toho prostě New Yorku, který byl hodně vepředu, tak zatím docela pomáhá zastavovat ten růst, nebo respektive ta stabilizace v New Yorku pomáhá zastavovat optický růst těch čísel ve Spojených státech. Uvidíme, jak to bude v těch nadcházejících měsících, nadcházejících týdnech, dnech a týdnech. Prostě ty počty obětí jsou relativně lépe na tom. A samozřejmě Amerika prostě je v nějakém režimu zpoždění. Když se podíváme do Španělska třeba, což je nejvíce zasažená evropská země, tak tam ta situace vypadá velmi dobře, nebo velmi dobře, rozhodně lépe než v těch minulých týdnech. Počet nakažených třeba jenom včera 1500 a počty obětí začaly docela dost klesat. Včera už to bylo jenom nějakých 164 osob, takže tohle jsou samozřejmě docela povzbudivá čísla. Tady máme ty počty aktivních případů, které začínají klesat. Takže snad to vydrží, a samozřejmě pokud by to vydrželo, tak to znamená, že ta evropská ekonomika se bude dál postupně otevírat. Jak to postupné otevírání ekonomiky je momentálně velké téma. A zatím je stále brzo na to nějakým způsobem to analyzovat. To vydání začalo někde před dvěma týdny, před týdnem, takže tam to chce ještě nějakou dobu na tu analýzu, a to bude určitě jeden z těch faktorů, který bude rozhodovat o tom, jak rychle se ta světová ekonomika začne vracet do nějakého normálu a hlavně jak opodstatněné budou ty zisky, které akciové indexy v Evropě ve Spojených státech nabrali během těch posledních pár týdnů, během toho dubna. Takže to rozhodně budeme do těch nadcházejících dnů sledovat. Ještě pohled na Forex. Ve čtvrtek byl docela pěkný růst na eurodolaru, potom zasedání ECBčky, euro si ty své pozice drží. Jinak u těch ostatních měn už to tak úplně není. Ve čtvrtek sice rostla libra, ale v pátek ty své zisky postupně odevzdávala. Japonec, ten je relativně stabilní vůči americkému dolaru, a podíváme-li se třeba na ty rizikovější měny, tak tam ten konec týdne jim úplně nevyšel vůči dolaru. Tak jak začaly propadat ty indexy, tak začal dolar docela pěkně posilovat vlastně v pátek vůči těmto měnám, ať to byl Australan, Kanaďan nebo Novozelanděn, tady se dolar docela dařilo. Zlato v 17 dolarů za unci, tam žádné velké změny, stříbro rovněž velmi stabilní boční trend, kolem nějakých těch 15 dolarů za unci. Ropa, tenhle ten červencový kontrakt, ta je zatím stabilní v případě VTIčka na nějakých 20 dolarů a Brent se taky docela drží, takže ropa s tím, jak se nám blíží expirace těch jednotlivých kontraktů, tak zatím je docela stabilní, k čemu samozřejmě pomáhají ty zprávy ohledně otevírání ekonomiky a tak dále a tak dále. Takže uvidíme, jak to bude vypadat v tomto týdnu, jestli si ty zisky ropa dokáže podržet. No a Bitcoin nám taky docela pěkně rostl v tom minulém týdnu a aktuálně se tak nějak jako plácá kolem té úrovni 9000 dolarů. Včera tam zase byl, teď tam zase není. Takže tady zatím si ty zisky držíme. Samozřejmě částečně tomu přispívají ty spekulace ohledně toho blížícího se halvingu a tak dále a tak dále. Takže tolik asi vše k tomu včerejšku. Pokud jde o dnešní seanci, respektive včerejšku, k tomu minulému týdnu, pokud jde o dnešní seanci, tak z toho makra tam toho mít dnes až tak moc nebudeme. Když se podíváme na ten ekonomický kalendář, v podstatě jenom nějaké sekundární výsledky, máme tam PMI z Evropy, budou přicházet, Amerika je dnes téměř bez dat, jsou tam možná jenom tovární objednávky, ale to nejsou úplně důležité data, takže se dá očekávat, že ta seance bude klidnější. No a ještě pohled na to, co nám, nebo ty firmy, které dnes budou reportovat, tak se schválně pojďme podívat, já jsem se na to nedíval, jestli tady něco neznám.
Něco, co by mě úplně nějak zajímalo. AIG bude reportovat. A to je asi všechno, takže nic úplně, co by... No tohle jsou společnosti, které dnes budou reportovat, ale já osobně tady úplně nějakého favorita nemám. Uvidíme potom se všechny nadcházející dny. Takže tolik k tomu minulému týdnu. A teď se pojďme podívat na to, jaké byly vaše otázky, které jste mi nechali pod tím čtvrtečním videem. Tak, zdravím, jaký máte názor na Bitcoin blížící se halving a jeho růst ceny. Tak Bitcoin nám prostě roste. Jo? Jakože by byly nějaké důležité fundamenty, které by staly za tím růstem, já osobně si nemyslím. Co se toho halvingu týče, hodně se o tom mluví, přiznám se, já nevím, proč by měl jako Bitcoin začít růst v momentě, kdy se blíží ten halving. To není něco, co bychom nevěděli, co bychom zjistili, že se, jako až teďka v těch posledních dnech, my jsme samozřejmě věděli dlouhou dobu, dopředu, že ten halving nastane, by to mělo být dávno započteno v ceně. To je asi takový případ, jako kdyby nám aspoň nějaká akciová společnost oznámila, že začne prodávat nové akcie a oznámilo to v nějakou dobu předem a potom, jak to začala dělat, tak najednou by ty akcie začaly klesat, protože se bude zvyšovat nabídka akcí na trhu. Jo. Prostě ty akcie budou reagovat v momentě, kdy ta společnost oznámí, že bude k tomu, k té emisi, že se k té emisi uchýlí. Jo. Takže nevím, přijde mi to takový zvláštní, ale prostě možná ten trh na to tak reaguje. Možná někteří investoři prostě mají pocit, že by to mělo být nějak pomáhat a proto nakupují a proto cena roste. Jo. A může to tak být, ale jako fundamentálně mě osobně tohle nějak úplně nevzrušuje ten halving, ale jinak co se Bitcoinu týká, tak já osobně jsem jako dlouhodobě optimista u Bitcoinu, ale kdy ten růst znova začne, jestli začne, uvidíme prostě. Zatím se pořád tak nějak plácáme kolem pod tou 10 000. Nějaké firmy, které vyvíjejí, jestli dokážu poradit nějaké firmy, které vyvíjejí vakcínu na COVID, tak co já vím, tak Gilead Science dělá teda Remdesivir, takže to není vakcína, ale je to firma, která je docela citlivá na COVID. Potom tu vakcínu, tam vím, že je Amgen, je tam Johnson & Johnson, je tam Moderna, Roche, je tam Sanofi, myslím, to jsou takové ty větší, které to dělají. Takže ono je určitě mnohem víc, ale to jsou tak, co, jako, co vím já, že to dělají. Prosím o názor na akci IBM, Health Equity, Western Digital a BMW. Dany, omlouvám se. Ani jednu z těch společností nějak úplně nesledu, nedokážu nějak jako posoudit, takže budu muset přeskočit. Chtěl bych se zeptat, kterých pět hodnotových akcí je pro vás top 5 a proč? Kterých pět hodnotových akcí? Tak hodnotovou akci, nevím, co si pod tím úplně představujete. Pro mě v podstatě je každá akcie, kterou, nebo já si vím, co tím myslíte, ale chci jenom říct, že pro mě osobně je hodnotová akcie každá, kterou vlastním, protože si prostě myslím, že ta hodnota bude do budoucna růst. No a nemůžu asi jinak než říct těch pět největších, co mám. To znamená Google, Facebook, Amazon, BlackRock a Berkshire. Jo, pak mám ještě Intel mi tam sahá do těch větších možná akcí, ale to jsou asi ty, které mám největší, ve kterých mám největší pozici, tak těm asi věřím nejvíc. Takže jestli ta nějakou hodnotovou akci, která je, řekněme, hodně levná, která je ta value docela, jako, v tom stylu, že to prostě není, třeba Amazon je docela drahý, takže, ale které jsou docela levné, tak tam z těch pěti, vlastně větších, co mám, tak tam bych možná řekl určitě tu Berkshire Hathaway. Možná i ten Google mi nepřijde nějak extrémně drahý. Jo, ale říkám, jako, těch pět největších pozic, co mám, to jsou akcie, kterým věřím nejvíc, prostě logicky. Zdravím do XTB, mohl bych poprosit o názor ohledně aktuální situace na HTZ, to je ten herc. Já herc, já nevím, já jsem se, já to, už se mě tady ptali lidi minulém týdnu, já úplně jsem se tou společností nezabýval, samozřejmě je to firma, která nabízí k pronájmu automobily, a což je momentálně odvětví, které asi nebude úplně top žádoucí vzhledem ke koronaviru. A když se podíváte na ta čísla, tak já teda úplně nevím, co se v té firmě děje, vlastně nezabýval jsem se tím víc, ale ta čísla vypadají dost děsivě, co se týče příjmů nebo tržeb, respektive zisků. V těch minulých letech to free cash flow, to vůbec nechápu, co se tam děje, ale tam free cash flow je extrémně negativní, ale hlavně je tam velký dluh, jo, takže
A navíc ta firma má tržní kapitalizaci 400 nebo 500 milionů dolarů, což nám v podstatě říká, že ten trh se dost jako bojí toho, že zbankrotuje. Jo. Takže takový je momentálně názor trhu. Já ho nebudu nějak vyvracet ani potvrzovat, protože říkám, tou firmou jsem se úplně nezabýval. To cash flow, když se podíváme, tak tady to vypadá, že tady jsou tady velké transakce v rámci nákupu nehmotných aktiv a prodejů nehmotných aktiv, což zřejmě souvisí s nákupy a prodeji těch automobilů. Je to složitý biznis asi, no, a obzvlášť jako v současné době, kdy není jasné, jaký bude mít ten COVID dopad na nějaký turismus a tak dále, to je přece jenom sektor, který je hodně zasažený, a v momentě, kdy ta firma má opravdu velké dluhy, tak to nebudou mít jednoduché prostě, no, asi to bych to shrnul. Ale říkám, jako nějak jsem se tím hlouběji nezabýval. Zdravím, pan Brichta, jsem se zeptat na názor na AUS 200. Čísla COVID jsou dost slabé, celkem 6700 nemocných denně plus 8 případů. Index však zatím nekorigoval tak jako US 500. Takhle, Zoltáne, k tomu bude určitě dobrý důvod, proč ten australský index nekorigoval tak moc jako S&Pčko, a já si tipnu, že to bude dané strukturou toho indexu. A když se podíváte, tak na tom indexu tvoří více než čtvrtinu financials a dalších nějakých, já nevím kolik, třeba 20% necelých, tak jsou materiály. Jo. Takže prostě nějakých, já nevím, třeba 40% toho indexu je tvořeno dvěma sektory, které nejsou úplně atraktivní v současnosti. S&Pčko, tam tyhle dva sektory jsou velmi malé, tam je hodně tvořeno technologiemi a tak dále. Takže to je vaše odpověď na to, proč ten index nerostl tak moc jak S&Pčko. Prostě ta jeho struktura jiná, tvořil jiné indexy a jiné sektory, a ty sektory na to jsou určitě více zasaženy než třeba ten technologický ve Spojených státech. Takže je to hodně o té struktuře, jo, toho indexu. Vždycky doporučuji, když vidíte, že některý index zaostává nebo roste výrazně, podívat se na to, co ten index prostě tvoří, protože to je většinou odpověď. Tak, dobrý den. Častěji se opakují dotazy na Aston Martin, Rolls Royce. Tu uvádím odpověď. Super, děkuji moc, Vladimíre. Pro ty z vás, kteří máte zájem, tak na to mrkněte, říkám, Vladimír o tom ví víc než já, protože já ty firmy moc nesleduju. Zdravím, Jardo, ranní komentáře s povídáním o trzích parádně ucelují pohled na trhy, tak to jsem rád, Jane, děkuju. Mám dva dvě otázky, spíše ze středečního povídání o trzích. První ohledně Shell na platformě XTB je našel pod zkratkou RDSA, OK, lze nástroji zjistit obchodované objemy. Druhá otázka ohledně dividend. Jak prosím funguje při psaní dividend na vaší platformě, která je teda na páku? Po případě, když mám braný dividendový titul na páku. Předem děkuji za odpověď. Já ne, bohužel prostě tohle není na mě. Jo, já úplně se nevyznám v té naší platformě. Vy jste asi zjistil z toho povídání o trzích, že já nejsem jako úplně odborník na produkty XTB. Takže doporučuji, zkuste to prosím vás na salesu, zeptat si někoho, zavolat tam, napsat, oni vám určitě poradí, já prostě já jsem úplně marný, co se týče dalších produktů, na rovinu. Zdravím, děkuji moc, zároveň komentáře jsou parádní, chtěl bych se zeptat, jestli vlastníte nějaké akcie čistě kvůli dividendě nevidíte u nich třeba takový potenciální růst ceny akcie. A když tak, jaké je jejich procentuální zastoupení ve vašem portfoliu? Takhle, já určitě mám akcie, které dávají dividendy, ale rozhodně nevlastním akcie kvůli dividendě. Jo. Mně to přijde, celá ta jako obliba dividendových titulů mi přijde trošku jako lehce zvláštní. Já si myslím, že dividendy jsou přeceňovány, i když je to samozřejmě legitimní nástroj, jak přerozdělit nerozdělený zisk. Jo. To je jednoznačné, ale prostě to, že firma vyplácí vysokou dividendu, nutně neznamená, že je to dobrá akcie. Jo. Prostě pokud ta firma má nějaký nepřerozdělený zisk, tak má více možností, jak ten zisk může přerozdělit. Buď to si ho nechá a investuje ho sama do sebe, což někdy může být velmi dobrá příležitost, pokud prostě ta firma je schopna získat nějaký solidní výnos, který je, řekněme, nadprůměrný. Pokud není schopna tohle firma udělat, tak může rozhodnout buď to, že ty peníze
vrátí akcionářům skrze dividendy, anebo že nakoupí třeba své vlastní akcie, pokud má dojem, že ty akcie jsou levné. Jo. Takže vždycky je potřeba zvažovat tyhle ty varianty a někdy prostě vyplácení dividend je blbost, s prominutím, někdy buybacky jsou blbost, někdy udržování těch zisků v rámci nějakých investic za rozvoje té firmy blbost a to je potřeba to vyhodnocovat. Jo. Takže já nekupuju nikdy společnosti, které jenom prostě vyplácí dividendy, já vždycky se snažím kupovat společnosti, které jsou prostě dobrým, kvalitním biznesem. Jo. A když je to firma, která vyplácí dividendy, tak to musí být firma, která už je, řekněme, zdravá, je v odvětví, které už prostě tak moc neroste, ale v tom odvětví je to firma, která prostě má velmi silný ten moat. To znamená, je velmi dobře etablovaná a je velmi obtížné, představitelné, že by v nějakých horizontu 10 let minimálně měla být tady tržní pozice nějakým způsobem ohrožena. Jo? Takových společností já moc nemám. Já si říkám, já se spíše zaměřu na ty, které jsou schopny reinvestovat ty zisky jako do sebe, ale mám tam třeba Chevron, mě napadá. Jo? To je jedna ze společností, které vlastním a které si myslím spadají do tohohle sektoru. Potom, co mě napadá, tak možná Kinder Morgan, jedna z společností, která provozuje trubky ve Spojených státech na zemní plyn a na ropu. Jo, jinak myslím si, že úplně jako, no, ale to si říkám, to jsem nekupoval kvůli dividendám, jsem kupoval kvůli postavení těch společností. Dobrý den, Nardo, děkuju. Jo, tady ještě dotaz na SGO. Fakt vůbec nic to je, no, takže se omlouvám, nemám na to žádný názor, neznám, v životě jsem na to neslyšel. Dobrý den, Jardo, děkuji, odpověď mě pobavila a inspirovala k otázce další. Můžete jmenovat 5 pozic, vyjma těch 5 nejmenších, kterých byste se vzdal bez ohledu na váš vstup a aktuální cenu, kdybyste nyní portfolio zredukovat musel? V případě držíte nějaké společnosti už pouze z důvodu setrvačnosti a uvažujete je přijatelný moment opustit. Dobrá otázka, Tondo, děkuji moc. Tak vy jste to dobře formuloval, že jste tam dal do výjimky, do závorky výjima těch 5 nejmenších, protože já bych samozřejmě řekl těch 5 nejmenších, že já s tím portfoliem jsem jako relativně spokojený, ale pokud bych musel něco prodat, tak je asi pravda, že pár těch společností tam ze setrvačnosti mám. Určitě ten Twitter, ale to je trošku jiný, a pak určitě Altri. Jo. Takže ta by asi spadala do těch společností, které bych. A to je taky vlastně na těch 5 nejmenších. No tak to je složité. Tak schválně, já se podívám teda do toho telefonu. Dobře, tak jako kdybych musel, tak asi BASF. Asi to Kinder Morgan. Určitě by tam byly banky, pár banky, já mám docela málo těch bank, ale Wells Fargo by tam určitě byla. To je těžká otázka, no já nevím, no. Možná ten Chevron, ale to se mě úplně nechce zbavovat. Ale kdybych musel, tak asi jo. Asi to ETF-ko na zlato bych prodal. A koupil místo něho nějaké jiné zlaté. No, tak asi tyhle, nevím, kolik jsem toho řekl. Těžká otázka, no. Možná bych se zbavil CoreCivic, bych musel, to je REIT, který provozuje vězení soukromé ve Spojených státech. Zajímavý biznis. Tak nevím, snad jsem řekl nějak, jestli bylo 5 nebo 4, ale to je tak asi, co bych jako byl schopný dát dohromady. Samozřejmě byly by tam ty menší pozice. Díky za otázku, zajímavé ten do. Tak hezký den, Erdo. Já díky za komentáře a webináře, má to obrovský přínos, to je super, to moc rád slyším. Lukáši, děkuji za pochvalu. A teď Tesla. Jo, to je ten váš koment. Prosím vás, Lukáši, četl jsem to, velmi zajímavé, díky za ten koment. Kdo má zájem trošku k Tesle, velmi zajímavý komentář Lukáš tady zveřejnil, nebudu to celé číst, ale je to docela dlouhé, ale určitě doporučuji. Děkuji Lukáši za ten komentář. Dobrý den, jakým způsobem se dostanu na data z Bloombergu, která používáte, tak je to Bloomberg Terminal, je to placená služba, zkuste googlovat. Prosím vás, víte mi vysvětlit základní věc. Jo, tohle to už odpovídal Marvan na tu otázku. Marvan, děkuji moc za tu odpověď.
Ahoj, Jardo, nevím si rady ze společnosti DD, což je DuPont, jsem se na to díval. Velice rád bych je vlastnil, protože mají dobré produkty, dělají do chemikálií downstream produkty, které se uplatňují v celé škále odvětví. Jsou velmi dobří v tom, co dělají a velmi rychle se přizpůsobují dané situaci. Mám ale problém, že se nemůžu vyznat v evaluaci. Proběhl tam spin-off Material Science Division a akvizici Dezalit, jak nevím, jestli to čtu správně. Špatně se mi v tom čte, nevím, jak postupovat. Mohl byste popsat, jak v těchto situacích postupujete, počítáte. Nakonec mohl byste DD čeknout na Bloomberg terminálu. Takhle, já ten DuPont jako nemám nějak zkouknutý. Včera jsem se na tom lehce díval a jako taky se v tom nevyznám. Řeknu vám úplně přesně, prostě jsou občas akcie, které prostě nechápu ani já, a pokud je nechápu, tak prostě jen obchodu. To je velmi jednoduché. A, nebo občas, je jich hodně, které nerozumím. Jako jo, to se jako ne, že by byl takový machr, to v žádném případě. No a když jsem se na to díval, na ten DuPont, tak přiznám se, jako taky jsem na to čuměl jak puk, protože to jsou čísla, která jsou všude možně. Jo. Když se podívám, tak ta firma měla tržby v roce 2016 nějakých 70 miliard, pak v roce 2017 vyklesly na nějakých 11, pak to zase šlo na nějakých 29, jsou asi nějak stabilní na těch 20 miliardách. Mně se to nechce vůbec vyšetřovat, co se tam dělo v tom roce 2016, 2017, 2018, takže mi se do toho absolutně nechtělo, že to je komplikovaná firma, komplikované biznise. A jako neměl jsem vůbec chuť do toho se pouštět, takže vám prostě neporadím, ale teď to vypadá, že ta teď tam snad asi je nějaká stabilizace, že jsou ty tržby na nějakých 20 miliardách, při tržní kapitalizaci 33 miliard, při zisku nějakých 2 miliard. Free cash flow, pokud se to stabilizuje v tom roce 2020, 2021, tak by tam mohlo být nějaké 2 miliardy. Takže ten price to earnings, price to free cash flow je tam nějakých 15, 16, což není asi úplně moc, ale není to asi zase nějak úplně extra málo na to, v jakém biznise ta se ta společnost pohybuje a na to, jaký je ten výhled na růst tržeb. Takže asi jenom tolik. Jinak k té bilanci jedna věc, co jsem jako viděl, tak to je ta, že ta firma má sice tržní kapitalizaci 33 miliard a equity snad nějakých 40, jestli se dobře pamatuju. To je nějak pomalu. A equity máme nějakých 40 1 miliard, což v podstatě by znamenalo, že se prodává po svém book value, ale problém je ten, že velká část těch aktiv, když se podíváte, tak je tady, že jo, 10 miliard nějaké fabriky, co vlastní ta společnost, a pak je tady 47 miliard, jsou nehmotné aktiva, a 133 miliard je goodwill, jo, takže ta balance sheet, řekněme, ty aktiva nejsou zase jako tak silná. Ale to nevadí, ona může docela úplně v pohodě vydělávat i na těch hmotných aktivech, ale je to jenom prostě určitá věc, byste měli rozumět, jo, že do značné míry to je pára nad hrncem, ty aktiva, které vlastní, a jak silný ten goodwill je, nebo jak, jako, nevím, ten goodwill, jako většinou nemám rád společnosti, které mají velký goodwill. Někdy ten goodwill jako je velký z dobrého důvodu, ale tady to pravděpodobně bude souviset s tou akvizicí v roce 2017, tady opravdu z nějakých 15, z tím smyšlil se na 59, já nevím, co se tady dělo, jako, jo. Jenom na tohle bacha. Ale říkám, to je těžko tuto společnost analyzovat, protože tam se dělo spousta věcí a já se to nechce zjišťovat, já to nemám úplně čas a musel bych do toho jít hodně hluboko a fou, to se mi nechce. Tak, myslím, že včerejšek na kryptu byl hodně, jo, to byla ještě ta reakce na tu středu, že byl hodně o FOMO. To je komentář ke kryptu, jinak mi přijde, že svět už se tváří, že je docela pod kontrolovaným ústupem, že jo, že korona pod kontrolovaným ústupem a všechno začíná být růžové, jasně. Nemyslíte si, že tenhle vracející se optimismus trochu je unáhlený? Říkám, já už jsem to komentoval na tom začátku, jo, to, jak se ty akcie odpojily od té reálné ekonomiky, má svůj dobrý důvod. Jestli je to unáhlené nebo ne, to rozhodne až to, jak rychle se za situace hodně koronaviru začne stabilizovat. Jo. Pokud se ukáže, že opravdu se to tak nějak jako vrací do nějakých starých kolejí zajetých, tak to ocení akcí a ten úlet dubnový dává perfektní smysl vzhledem tomu, co všechno dělají ty vlády a centrální banky. Pokud se ukáže, že prostě ta ekonomika je na tom mnohem hůř a to vracení se do nějakých zajetých kolejí bude mnohem delší, tak ty akcie to velmi rychle začnou reflektovat.
Malý typ, zmínil jste zde, jste měl rád Roberta Igra, Sydney, tady nějaký doporučení na čtení. Jo, děkuji za to, Jirko, mrknu na to. A tady potom doporučení, abych se stal takovým malým Kramerem. Takže to je všechno. Všechny otázky, děkuji za ně a samozřejmě ptejte se taky pod dnešním ranním komentářem. Takže tolik asi pro dnešek ode mě, dámy a pánové. Já děkuji za pozornost a sledujte nás na našich sociálních sítích, na našem webu. Ptejte se i pod dnešním ranním komentářem. No a já se budu opět zítra těšit na slyšenou.